Nazdar bando, jak se máte? Doufám, že mě dobře slyšíte, vidíte a já vás vítám u dalšího večerního pokecu se mnou, s Kájou. Je tady Čeních. Čeních, pojď sem, pojď se ukázat. Je tady Čenda, je tady Čiko. Čikouši, pojď, pojď tady. Hop, hop, no, protáhni se, on tady má židli, na který mám notebook a nemůže se protáhnout. Tak, dobrý, Čikouši. A prosím tě, tady. Je tady Čiko a Skotinka leží, takže tu sem tahat nebudem. Takže jsme tady v plný sestavě. Co? Ty se ho bojí, spozím tebe. Jsem nachcípaná, není mi úplně nejlíp, takže uvidíme, jak dlouho to dneska vydržím. Každopádně bych vám hrozně ráda dneska chtěla říct o výstavě, protože jsem byla s Čikem poprvé na výstavě. Dopadlo to parádně, byl to zážitek teda. A pak tady mám nějaký hlody a takové věci, co bych pro vás ráda, co bych vám ráda ukázala. Už vás tady zdraví hrozně moc. Zdravím vás všechny. Psí informace. Nutík, Honza, Zvolský, Vanila, Slepička, Psí štěstí, zdravím, Eva, ahoj, Tánička, ahoj, Čenich, nechýbej. Jo, máme taky novinku, doufám, že to moc nepokazí stream, protože Skoty začala hárat a je to opravdu zajímavý, protože u kluků se projevila Čenich. Jejich bojovná nálada a u Skotiny se projevily i pudy. Takže je budu muset... Čendo, nechybej! Takže se omlouvám, budu je muset občas korigovat. Dneska už se mi i dvakrát chytli pacholci. takže tak. Kolik vás tady je, já se schválně zkusím podívat. Čiko, nechybej! 52! Wow, 52 takhle hned na začátek, jo, no tak to je paráda, to vás všechny zdravím. To vás všechny zdravím, tyjo, to čumím. To čumím, kolik vás tady je. Hodně. Tak já bych to neprodlužovala a ahoj Nikolo, ahoj Eliško, ježiš, nebudu vás zdravit všechny. Protože už toho je opravdu hodně, jenom bych tady 5 minut zdravila. Jo, a ještě jsem vás prosila, aby kdo máte nějaký dotaz, ať mi ho napíšete na Instagram, protože tady v chatu už to hůř stíhám potom ty komentáře, takže klidně i napište tam, ještě na to mrknu za chvilku. Je to tam vlastně na Psi magazínu Instagram pod fotkou Čendy a Čika na stránce. Můžete psát dotázky. Ale k těm se ještě dostanem. Simple, je, to by byly zajímavý kříženec Čika se Skotym. No to ani omylem, nic takového sedít nebude. Nehledě na to, že Skoty jde na kastraci. Takže tak. Jo, lidem to funguje normálně. Já napíšu jenom... Počkejte. Psí štěstí. Štěstí zkus F5. Někomu to tady nejde. Když tak to napište do toho chatu, taky ať zkusí. Čendo, nech toho, pojď sem. Žádný orgie tady dneska večer nebudou. Ahoj Kájo, existuje nějaká rasa, kterou nesnášíš? Lidská rasa. Ta existuje. Zlá lidská rasa. Ale psí ne. Zkuste restartovat, zkuste dát F5 a pojede vám to. Takže, já začnu. Chtěla jsem vám povyprávět o tom, jak jsme byli minulej týden v... neděli jsme byli přesně před týdnem, i proto nebyl stream, protože za prvý už mi začínalo být trochu blbě a za druhý jsme přišli úplně vyřízený, protože ta výstava začínala hrozně brzo. Ahoj, psí štěstí, už ti to funguje. Už to funguje.
musím teď povídat a ne furt koukat na ty, na komentáře. Byli jsme minulou neděli před týdnem poprvé na výstavě. Musím tady kontrolovat furt ty psy, aby se tady náhodou něco nedělo. No a vlastně já, abych se jako přiznala, tak já jsem toho o výstavách psů nevěděla, krom toho, že tam běhají do kolečka. Čendo. Nevrč. On zlobí. Krom toho, že tam ty psy běhají do kolečka a že se tam jako dávají na takovej ten stolek, jsem vlastně nevěděla vůbec nic, protože já jsem se vždycky zajímala o psy z útulku, o křížence, o psy stroji, o řížci, buldočci, mopsíci. A vlastně vůbec jakoby tenhle ten svět těch výstav a tak mi byl úplně cizí. A dostala jsem se k tomu vlastně díky tomu, že jsem si pořídila psa s papírama. Já když mi umřel můj první pes, Bártík, a zůstali jsme jakoby s Čendou sami, tak jsem původně jakoby myslela, že druhýho psa už si nepořídím, že prostě na to už nemám tohle to absolvovat znova. A že vlastně budeme dělat jenom dočasní péče a že takhle jakoby vždycky tady ty dva psy budou a vlastně se i tomu druhému pejskovi budu líp věnovat, když budu mít sama svýho jenom jednoho, že se to dá krásněji zvládat, když jsou vlastně takhle dva, než třeba když mám teď zase tři. Takže jsem jakoby byla rozhodlá, že jakoby nebudu jakoby si nějakou dočasku teda stálýho pejska pořizovat. No jenom, že pokaždý, když ta dočaska jako od nás odešla, tak Čenda byl hrozně smutný, takže jsem začala jakoby uvažovat o tom, že bych si teda znova pořídila druhýho psa. A začala jsem tak jako různě koukat a koukat a to. A já jsem vždycky hrozně byla jako vysazená na ty spláclí drštičky, ale upřímně jsem si netroufala si pořídit francouzskýho buldočka nebo mopse, protože bývají hodně nemocný. No a vlastně někdy před rokem a půl jsem poprvé viděla brabantíka na jedné akci a byla jsem z něj hrozně unešena, tak jsem začala koukat na ty brabantíky. No a dozvěděla jsem se, že vlastně to, z čeho jsem měla největší jakoby obavu, tak to se mi jakoby vyvrátilo tím, že brabantíci bývají jako hodně zdraví, že nejsou tak náchylní k nemocem, nejsou ještě tak přešlechtěný a tak. Takže jakoby já jsem zavrhla variantu třeba zachránit nějakého francouzského buldočka z množírny, protože opravdu ty léčby jsou hrozně finančně náročné a jednoho zachráněného psa už tady mám. Takže jsem se rozhodla si splnit cen a pořídit si prostě rasu, kterou chci. Čiko, nechte toho. Skotino, pardon. Skoty, jdi na místečko. Jdi na místo. Takže jsem se rozhodla pořídit si prostě rasu, kterou chci, ale s tím, že si ji pořídím jako z opravdu ověřený chovatelský stanice. No a takhle se vlastně ke mně před rokem dostal Čiko, když jsem se ho pořídila, bylo mu 9 měsíců, už vlastně jsem ho měla, když už byl větší, ne úplně od štěňátka. No a ta vlastně chovatelka chtěla, s ním byla na nějaký výstavě přesně už jakoby ve štěněcím věku a on tam měl nějaký výborný hodnocení. No a protože tam měl nějaký tohle dobrý hodnocení, tak ona i chtěla prostě po něm do budoucna chov a aby ho uchovnila. A já jsem teda jako si říkala, no já prostě chci jako psa, jako domácího mazlíčka a ty výstavy jako, no tak to zkusíme prostě. Ona i možnost ta, že já bych jí ho prostě dala, ona s ním na tu výstavu odjede, já tam nemusím jakoby být. No ale prostě jak se blížila ta první výstava, že jo, tak já si říkám, jo, tak prostě já tam půjdu, bude to prostě zajímavý. A to, ale vůbec prostě největší chyba, co jsem udělala, je, že já jsem se na to jako vůbec nějak nepřipravovala. Já jsem prostě, já tak tuhle tu vlastnost jakoby bohužel mám, že já třeba, a bylo to i třeba s tím, když jsem dělala psí magazín, já jsem se rozhodla, že si udělám web a vůbec jsem nevěděla, co to obnáší. Počínaje logem, počínaje zařízením webových stránek. Prostě já jsem začala zkoumat, kolik stojí webovky 30 tisíc prd, prostě říkám, ježišmarja, kde na to vezmu. A takovýhle jakoby s tou doménou, prostě jako často nekoukám jako dopředu. No a stejně tak jsem tuhle tu moji blbou vlastnost měla i u té výstavy, prostě, že já jsem vlastně vůbec nevěděla, do čeho jdu, vůbec, jako vůbec. Takže jakoby pomalu se blížil ten den D, já jsem musela čekat na tu výstavu registrovat, což bylo na nějakém tom webu. Tam byl nějaký formulář PDF, který se dal poslat e-mailem, to mi vůbec nešlo vyplnit, nefungovalo, to říkám bezva, už to začíná.
Takže jsem tam byla možnost se registrovat na těch webových stránkách a vyplnit ten formulář online. Takže jsem to začala vyplňovat a teď jsem tam musela uvést třídu. Jo? To byl první kámen úrazu, že já jsem musela uvést třídu, v jaký čiko jako půjde na té výstavě. A bylo tam jako několik tříd, jako prostě už si to nepamatuju, ty třídy. Teď já jsem to vyplňovala někdy v 11 večer, říkám super třídy, nevím, jak se to, teď jsem to hledala na internetu, vůbec jsem z toho nebyla moudrá. Tak jsem zkusila napsat té chovatelce, že prostě, a teď tam bylo, že se to nějak nedá změnit, ale vlastně dá. Tak jsem jí napsala, naštěstí byla online, tak mi řekla, že ať ho zařadím do mezitřídy, že ještě není jakoby, že už není štěně, že není ještě ani šampion, blablabla, prostě mezitřída. Tak jsem tam dala mezitřídu, no a vlastně všechno jsem tam proťukala, asi 10krát jsem to tam nahrávala, protože to chtělo nahrát kopie očkovacího, průkazu původu, že jo, tak jsem tady mobilem fotila průkaz původu, nahrávala jsem to tam. No a poslední, co to chtělo, aby se ten formulář dal potvrdit, bylo potvrzení té platby. Což by nemělo být problém, já jsem to zaplatila den předem, takže jsem to jako normálně bych tam printla, že se to prostě zaplatilo. No jo, no, jenomže jak jsem se přihlašovala v bance, tak banka měla výpadek prostě a ono to potřebovalo nahrát ten soubor. Tak jsem nevěděla, co budu dělat. Jakoby, protože by mě to nepustilo dál a druhý den jakoby končila už ta možnost se přihlásit. Tak jsem tam prostě nahrála ten obrázek toho, že ten internetový bankovnictví prostě nefunguje. To mi poradila ta chovatelka, aby mě to pustilo dál. Takže jsem to tam jakoby nahrála a za pár dní mi přišla nějaká potvrzená, jakoby nějaký ten vstupní list. Nejdřív mi přišlo potvrzení a pak pár dnů před výstavou mi přišel vstupní list. Takže jsem chápala, že vezmu ten papír a že jako s tím papírem tam pojedu se psem. No tak ta výstava byla od 8 do 9 byla přejímka psů. Teď ta chovatelka mi říká, přejďte hlavně včas, že jo, tak já jo, na 8 tam budu. No takže jsem tam, byla jsem tam ve 8:45, 3/4 hodiny jsem tam čuměla, jak Alenka v říši divů. Jo, já se chvilku zastavím, chviličku se zastavím a budu vyprávět o tom, co se dělo na výstavě, jenom jsem zvědavě, 51 vás tady je. Super, krásný, to mám hroznou radost, že vás tady je tolik. To je sranda. Já nevím, kde je Štefan, není tu Štefan, já ten chat jsem teďkon nestíhala, takže, ale doufám, že tady je Štefan, že je tady Klárka, že je tady Tomáš, Michal, všichni doufám, že tady jste, který tady máte bejt. Jo, Štefan je tady. Tak, nebudu teď koukat na ten, tolik na ten chat. Dopiju pitný režim z mého megahrnku. Takže, tak pokračujeme, jo? Jsou ty dva, všichni ležej. Teď jsem to zakřikla, Čiko vstal. Skoty, ty si běž lehnout, všichni zalehací pořádek musíme udělat. Ne, Čendo, lehš, nikam nechoď, vůbec tady nic se nebude dít. Čiko, nechybej, Čiko, pojď sem. Skoty, na místo. Pardon, musím to tady srovnat, jinak tady bude mela a stream se změní. Lego, ne, pust, jenom tady vylítnu, všechno schodím. Skotino, běž od něj. Fakt to není sranda, ty háravý fenky. Jste tu schovaní, super. Ten hernek má tak litr, jo, má litr. Je velký jak moje hlava, jako já teda nemám moc velkou hlavu, jo, ale když se podíváte, tak ten hernek je fakt velký jak celý můj obličej. Ono to totiž to nemusí tak vypadat takhle, když toto, ale je to fakt fuška. No, budeme pokračovat. Se tady zachumlám. Takže jsem dorazila na tu výstavu psů a byla jsem tam fakt jak Alenka v říši divů, protože já jsem nikdy na výstavě psů nebyla, já jsem byla maximálně na několika voříškyádách. Takže to pro mě jako bylo takový překvapení, jako věděla jsem, že tam budou nějak ty kruhy, tam se běhat. No a teď mi jako začalo docházet, že jako jak jsem tam viděla všechny, ne, nejdřív jako to přihlášení, takže jsem tam přišla k tomu stolku,
Tam jsem se jakoby přihlásila, že jsme tady, dostali jsme nějakou tašku, v ní byly nějaký pamlsky, byla tam taková brožurka jakoby těch vystavovatelů. Vůbec jsem z toho nechápala, kdy jdem na řadu. Tam není nějaký časový harmonogram, tam byl nějaký rozpis a stejně to bylo úplně jinak. Takže ve finále, my, když jsme tam byli v 8:30, ve 8:45, tak jsme šli na řadu až někdy v 2:30 nebo kdy. Takže celou dobu jsem tam prostě jako, a to jsme odjížděli až někdy v 4:30, v 5 nebo kdy, jako fakt je to na dlouhý lokte ta výstava. Nicméně já jsem teda dostala to číslo nějaký, že jo, dostala jsem tu tašku s těma papírama, všema těma nějakýma vzorečkama a to. A teď to bylo v takový tělocvičně, vyloženě tělocvičná a tam byly udělány ty dva kruhy a bylo tam takhle daných pár laviček. Teď jako samozřejmě většina těch laviček byla jako obsazená, tak já jsem jako tam jako dvakrát to obešla dokola, jako pejsci, dobrý. Teď jsem čekala, kdy přijede ta chovatelka, protože jsem jako nevěděla co. Takže jsem si tam sedla na tu lavičku, zabrala jsem fleka, dokud bylo jako volný a teď jsem to tam začala tak jako pozorovat, že jo. No tak za prvý jsem byla úplně jediná, kdo tam měl kšíry. Já jsem jako tak nějak věděla, že ty psy mají mít na tu výstavu nějaký speciální vodítka, ale neměla jsem ho, jo, vůbec, prostě jsem to nějak jako, já jsem v tomhle fakt spolehala na tu chovatelku, jako že to nějak tak celý jako vezme do svých rukou, což se teda pak jako naštěstí i stalo, jo, ale ten začátek pro mě byl fakt jako, ten začátek pro mě byl jako těžký, ne, protože teď jsem si tam sedla na tu lavičku k tomu kruhu. A teď všichni tam, přišli lidi normálně, teď si tam rozestavili to svý táborový městečko, přijeli tam s těma obříma klecema, teď tam jakoby si postavili ty židličky, mističky, teď já, oh, mističku, já nemám, tyjo, přitom máme takovou super přepravní mističku, říkám, nevadí, paní Pellerová mi bude mističku, bude mistička. Jo, teď všichni ty vodítečka, říkám, paní Pellerová bude mít vodítečka, v pohodě. Ne, a teď jako oni se tam takhle vybalili, jako jim už tam fakt jim chyběl jenom prostě vařič a jako fakt jako telka, protože to bylo úplně, oni se tam udělali takový stanový městečka prostě, nebo výstavní městečka a to, takže já jsem si říkala, to já jsem tady úplně vedle, protože teď prostě bylo vidět, že já jsem tam jako úplně první, že jo, teda, nebo poprvý, že se tam všichni znají, že jo, teď na mě každý koukal. A tak jako, že já jako nejsem zrovna dvakrát stydlý, ne, tak já jsem se tam fakt jako nějak necítila, protože teď ty ženský si tam postavili tyhle ty městečka, teď ty psy, oni jich tam měli víc, tak se tam pozavírali do těch klícek a všech těch, a teď běželi a šli trénovat, ne, takže všichni tam třeba, ne že tam běhali 2-3, ale jich tam třeba běhalo 10 v tom kole za sebou, a teď tam všichni jako trénovali s tím a teď je tam nastavovali a teď já. Ty bláho, teď prostě Čiko, jako teď Čiko tam na těch kšírách, jdu za nima, puste mě. Jo, a teď prostě říkám, ježišmarja, a teď tam všichni ty psy si tam tak jako chodili, víš, a Čiko, puste mě na ně, všechny, se všema si chci hrát. Úplně tam jezdil ten koberec pod ním, prostě tam pomalu, Čiko tam pomalu roloval parkety na těch kšírách, prostě. No, teď jsem si říkám, Tak to asi nebude úplně dobrý tohle, to bude jako ostuda. Teď jsem si říkala, že jako OK, tak jako to, jak tam mám chodit. A říkám, tak budu chodit tak, jako jde ta paní přede mnou. A pak jsem si říkala, no jo, ale co když já vlastně budu to první číslo a budu muset jít jako první. Tak si říkám, tak to okoukám od těch lidí prostě, že jako budu koukat, jak oni prostě ty soutěžící před náma nebo vystavující, to nejsou soutěžící. Tak prostě, že budu dělat to, co dělají oni, jakoby. No jo, no, jenomže ono, jak jsem to pozorovala, tak ono to není tak jednoduchý. Oni mají takový gryfy s těma pamlskama a teď to tak jako drží. A teď jako já jsem věděla, že toho psa prostě, já jsem si to tam nechtěla jít ani, já jsem říkala, tak to půjdu zkusit. A normálně mě se úplně rozbušilo srdce. A já normálně mám fobii z toho vstoupit na ten kruh vystavovací a prostě běhat tam s tím psem prostě a nevím, prostě já jsem najednou byla strašně nervózní a nešlo to, jako, že bych to šla zkusit. No a teď samozřejmě přijela ta chovatelka mezi tím, co já tam úplně v tom, jako já jsem fakt byla v ten moment, normálně, teď se tomu hrozně směju, ne, ale v ten první moment, já jsem jako si říkala, já, nech toho Čiko. Já říkám, já jedu domů, normálně, já jsem tady úplně vedle, já co tady budu dělat, prostě tady bude totální ostuda. Protože ten pes tam prostě bude běhat všude jinde, bude tam táhnout na tom kruhu.
To, že postojí na tom stolku, to jsem jako tušila, to, že to on dává. Ale prostě teď všichni tam trénujou. Já jsem za ten rok, co toho psa mám, s ním netrénovala vůbec, vůbec nic prostě. No, takže jakoby teď jako přijela ta chovatelka, teď to vodítečko, že jo, a teď na mě, že jdem teda trénovat. Jako než to začne, že honem, honem, máme málo času, musíme to s ním natrénovat. A já. Já tam, no já jako to tam, no... A úplně vůbec jsem nemohla. A ona, no tak jako by mu nadala to vodítko, že jo? A teď tam s ním jako začala běhat. A teď jako ona pochopila, že je to taky jako fakt průser, ne? Že ten Čiko jako vůbec ne. Teď mi to tam, teď začala, ne? Jako, že nemám malinký pamlsky, že mám jenom velký pamlsky, teď to sušený maso nešlo na stěch. Že má vyrytý ty kšíry, že mu to ničí tu figuru. Že je blbě zepředu ostříhanej. A tak, a já no, ty vole, já prostě teď já tam s ním nejdu. No a ona jakoby, že ať to teda jdu s ním zkusit. A já vůbec ne, že to, a ona, no tak já vám ho tam jako odvedu. A já, jako že byste vy ho vedla. A ona, no kdy to je normální, tomu se říká snad handler, nebo tak nějak říkala, že prostě předvádějí ty chovatele, ty psi těch majitelů. A já, tak jo. A v tu ránu úplně pohoda, Sky spadnul veškerý stres a já byla fakt šťastná, že jako vím, že nemusím do toho kruhu a v tu ránu jsem si tu výstavu fakt začala maximálně užívat. Ona to tam si nějak potrénovala, že jo, protože hlavně Čiko by si ze mě dělal srandu, mě by tam prostě neposlouchal, ale tím, jak on ji vlastně znal a měl ji zafixovanou, tak prostě byl v pohodě, že jo. A teď já při tom trénování jsem byla jakoby u ní, že jo, a to ne. A pak ona přišla a říká, no, a je zvyklý chodit s někým jiným, a já, no jak jako s někým jiným, a ona, no jako aby když vy tady u mě nebudete v tom kruhu stát, jestli on bude v pohodě, a já, nebude v pohodě, jako je zvyklý chodit jenom se mnou. No takže v tu ránu úplně, říkám, no tak to bude fakt ostuda, jako chvilkama si to dával, chvilkama stál, ale chvilkama jako fakt při tom zkoušení vůbec nedělal, co měl. Ale jako chvilka má fakt dobrý, ne? Tak si říkám, no tak to prostě bude průšvih, jako, ale co, je to prostě, tak třeba příště natrénujeme, jako tady mezi těma, co chodí, nemáme prostě šanci. Tak potom někdy po té jedné hodině přišel Čiko na řadu, já to mám i natočený, přemýšlím, že z toho udělám nějaký video, nebo takhle uvidím, uvidím. Ale prosím tebe, mám z toho i nějaký fotky, takže je, vidíte, tak já bych vám mohla ukázat i nějaký ještě fotky. Jo, tak já vám ukážu fotky a pak vám to dopovím. Že tak Čiko šel na řadu. Nefňukni, Čikoušku. Počkej, tak já si zmenším si tohle. Dám se takhle někam tady do rohu, tady bych nemusela překážet. Je, zmenší se, ono mi to... Tak. Otevřu si ty fotky. Ještě mrknu. Chvilku to blblo. 50 nás tady je. Tady klubová výstava. Jo, tady. Dobrý, mám to připravený. Tak. Takže, něco abych vám ukázala. Jo. Tady. Tady jsem říkala, že Čiko šel jakoby na řadu. No a vlastně bylo tam, já nevím kolik tam, já upřímně jsem se ještě ani nestihla pořádně prohlídnout ty videa z toho. Ale prostě tady s tou paní, s těma oranžovýma kalhotama, tak to je jakoby Čikova chovatelka. A ona ho jakoby vystavuje, vidíte, jak jako frajer stojí, jo. Vidíte to, jak má ten ocas nahoru, nohy má prostě úplně správně, on jako fakt normálně, on v ten moment, kdy šel na řadu, se úplně proměnil v toho největšího šampiona a šel jako jak profík, ne, to kecam. A celý to trošku zveličuju, ale jako fakt, jako na těch videích jde pěkně, ale i samozřejmě zlobí, jo. Takže takhle jakoby... Tam byly ty ostatní brabantíci v té mezitřídě, v který on jakoby soutěžil. A tady jakoby jde potom na ten stůl, podívejte, jak on kouká, šmudla. Tady šel na tu řadu, jakoby na výstavu.
A tady ho vlastně prohmatávala ta rozhodčí, tahle ta rozhodčí, ta v tom černém sáčku nebo modrým, tak ona byla dokonce z Ameriky, ne? Že tam přijela jakoby rozhodčí z Ameriky a posuzovala ty psy. A teď oni vždycky tam ze začátku chodili dokola, pak si každýho vzala na stůl, pak ještě je postavila, jako koukla na ně a jakoby vyhodnotila nějak ty ocenění, ne? No a teď jako si vzala toho čika a hrozně, hrozně dlouho si ho prohlížela. Já si říkám, tyjo, co je, co tam na něm tak zkoumá. A byla jsem fakt strašně nervózní, co tam na tom čikovi. Tak hrozně dlouho zkoumá, ne? A furt, a ty tam mačkala. Tady vidíte ten v obličej, ne? Ona ho furt prostě promačkávala. No a pak dokonce tý chovatelce řekla, ať se s ním znova projde, ne? A říkám, tak to je špatný, prostě to je velký špatný, prostě ona ho chce ještě vidět, teď on zrovna úplně jako nejlíp nechodil, že jo, teď se nechtěl otočit, no. No jako úplně nervy, bylo to fakt nekonečný, to jeho posuzování. No a ve finále, když vlastně ona si potom takhle zase všechny ty čtyři psy jakoby prošla, podívala se na ně, tak potom uděluje to hodnocení. No a vlastně Čiko dostal nějaký úplně tady super, super, no pojď, no pojď, o tobě se bavíme. Nějaký tohle to super, super hodnoceníčko dostal. Skotino, nech toho. Takže to máme velkou radost a Čiko jakoby postoupil potom, bacha, Čendo. Čendo, hele, lehni si, ne, on mi tahá tu deku. Ty si mu nenastavuj, ty jdi. Potom jakoby postoupil do dalšího nějakého kola a to už jakoby nevyhrál, jo. Ale jakoby už jenom tohle, to, že měl nějaký to hodnocení, já to tady mám, já vám to ukážu. Já se za váma vrátím na chat. Co na mě tak koukáš? Co na mě tak koukáš, pusinko. Na šampion. Šampion. Jdu za chvilku za váma na chat. O co jsem přišla? Pust si to v záznamu, Aneško. Martin Schwab, ten borec vpravo od Čiko na ně tak divně kouká. To jsem se nepodívala. Soutěž vyhrál Štefán. Jaké je moje nejoblíbenější plemeno psa? Tohle. Tohle je moje nejoblíbenější plemeno psa. Brabantík. Renča, Kaj, víš, co je vtipný? Moje jedna kamarádka má tetu a ta teta měla Čika a mý dvě kamarádky teta má teď Čendu. Čiku je hrozně moc. Zas na nějaký akci budu asi až bude teplo, až bude hezky. Takže teď je Čiko už celebrita, takže se k němu musíš vybraně chovat. No, taky je dneska vybraně oblečen, což vám taky chci říct. A ještě vám chci ukázat tady, koukejte, jak má velkou tu cenu. A je to vlastně nějaký, já tomu ohodnocení fakt jako upřímně úplně nerozumím. Ale je to nějaký jakoby CAC. Což vám ještě ukážu. Na té výstavě oni vždycky dostanou takhle jakoby nějaký posudek, co jakoby jsme dostali. A ten posudek tam je buď, že je výborný, že je velmi dobrý, že je dobrý, dostatečný, vyloučen, neposouzen, velmi nadějný anebo nadějný. No a Čiko má to ocenění z té výstavy má excelent, jakože úplně, úplně, já nevím, jestli to tam uvidíte. Vidíte to, jak to tam má zaškrtlý to, tady tohle, takhle. Jo. A vlastně potom to hodnocení se jim potom zapisuje do průkazu původu, což má vlastně tady.
A teďkon on v tom už tam má teďkon 3 výstavy, že vidíte, že tady měl dvakrát velmi nadějný a teďkon měl tohle to výborný, tu mašličku, to ocenění. Takže úplně super, takže mám fakt z Čikouška jako velkou radost. Počkej, já si chci vzít tu dečku. Je mi zima. Takže mám z něj fakt radost. Tak. Teďka bych dala prostor vašim otázkám. Přišlo mi něco málo na Instagram. A potom vám chci říct o těch šátečkách, protože to je docela zajímavý. Dejte mi momentíček, minutku. Já si zapnu ten Instagram. Kam jste mi psali otázečky? Tady mi ještě někdo něco píše, něco to zase seká. Mám nový telefon, který se mi sekat nebude. Akorát, že se mi do něj nevejde SIM karta, takže s tím musím někam zajet. A jelikož jsem teď byla nemocná, tak jsem nikdy nechtěla jezdit se SIM kartou ještě. Tak, už jsem skoro tam. Tady. Na Instagram jsem dávala příspěvek a vezmu to... jsem psala ty otázky a moje známá tam píše blbečci malinký k té fotce. Puglina se ptá, jak pro tebe dopadlo Czech Blocks Award? Víš nějaké umístění? Bohužel žádný umístění nevím. Oni vlastně vybrali jenom vždycky těch top 10 z té skupiny a vlastně nám ostatním, který jsme se tam nedostali, vůbec nedali vědět, jakoby v jakém pořadí, jak jsme dopadli, což je škoda, ale samozřejmě chápu, že to asi není v jejich, jakoby, v jejich časových možnostech jakoby takhle ještě lidem psát. Nicméně jsem si říkala, že příští rok, pokud ta soutěž bude, tak bych se nenominovala do kategorie videoblogerky. Ale myslím si, že Psí magazín je vlastně ten Inspirology kanál, takže bych příští rok byla ráda spíš do téhle kategorie. Takže uvidíme. Takže to je dotaz číslo 1. Nina se ptá, kolik let máš Čika a Čendu? Jinak tvoje videa jsou super, jsi nejlepší. Kolik let máš Čika? Tak Čika mám přesně rok a pár dní. Vlastně 11. listopadu jsem si ho jakoby přivezla domů. A Čendu, já nevím, jestli už je to 4 nebo 5 let, mě to vždycky ukáže Facebook, já si to teď fakt nepamatuju. Ale Čendu mám zhruba 4 nebo 5 let, vlastně ke mně přišel do dočasné péče a už jsem si ho nechala. Takže to byly dotazy tady, co jsem se vás ptala. A pak jsem vám ještě chtěla ukázat, jo, já si to najdu jenom. Momentík. Mám to. Vám ukážu za minutku. A chtěla jsem vám ukázat, protože já mám kamarádku, která pracuje na Bali a jezdí tam často a to. A dávala vlastně na internet, že kdo by měl zájem, takže by dovezla šátečky, který tam, já ani nevím přesně, kdo to tam vyrábí, taky nějaká holčina, ona ji asi evidentně zná. A vyrábí prostě šátečky pro psy. A když se zakoupíte, tak vlastně část z té prodeje jde na pomoc těm psům na tom Bali. Což se mi úplně strašně líbilo, protože když jsem potom na ty šátečky koukala, já vám to ukážu hned. Tak, oni jsou na Instagramy bali.pavs a já když jsem si ty šátečky vybírala, tak jsem jakoby měla takový dilema, já tam schválně zkusím najít ty, co se mi líbily.
A vidíte tady vlastně ty vzory různý, který oni na ty šátečky mají, jsou takový, jakoby mně se na tom líbí, že je to hodně jakoby jiný takový, že to nejsou jaký klasický puntíkatý, i když jako já jsem si objednala takovýhle, tyhle se mi ještě hrozně líbí. Ono to není tady tak vidět, ale tam jsou ananasy, takže ještě přemýšlím, že bychom si objednali tyhle ty obojky, šátečky s těma ananasama. Jsou tady ještě někde líp ty ananasy, určitě. Počkejte, já to najdu. Tady jsou lepky, tady jsou ty listy. Jo, tenhle má ananasy. Jo, tyhle ananasy, to se mi prostě strašně líbí, protože na Bali je na každém rohu ananas a v Thajsku je taky na každém rohu ananas. Všude vám cpou ananasy a po třech dnech na tomhle místě máte úplně rozedřený patro od ananasu. Takže potřebujeme ještě ten šáteček s ananasama. A mají různý ty, jo, podívejte se na ně, jo. Prostě ananasový šátečky prostě jsou úplně taky top. Ale tyhle ty jsem objednala, protože prostě jsou tyrkysový a vy víte, jak já jsem ulítla na tuhle barvu. Takže to je tak. Já to teď zase tady musím nějak zavřít. Tady obrazovka. Kamera, akce, klapka. Tak, napište mi do chatu, jak se vám ty šátečky líbí. Já vím, že je Puglina Irča, ale já to píšu, jakoby čtu prostě přímo. Jaký máš názor na Dobrmana? Líbí se mi Dobrmani. Renča píše, ty hrníčky jsou best. Kájo, prosím, koukla si na to video, obávám se, že s tím pořád otravuju. Hele, čověče, asi ne. Když mi to posílala do toho mailu? Radši mi to pošli znovu, protože já si teď nevybavuju. Někomu, protože jsem tam pár lidem ohledně množírem jsem odpovídala. A jestli jsem ti neodpověděla, tak ještě asi ne. Klárka, jo, já chci taky šátek. Tak si Kláry nějaký vyber a já to přidám v objednávku k ananasům. Šátečky jsou best, sama jich mám asi 5. Jako... Přemýšlela jsem, že přesně bych nechala udělat nějaký pěkný magazínový psí šátečky, ale to už bych se z toho asi zbláznila. Já bych si objednala spíš pro sebe na neděli do kostela, ale jinak jsou parádní. Hele Michale, já co jsem koukala, tak já už jsem to i zkoušela, jo, akorát, že mě to úplně tak nesluší. Tak ještě zrovna dneska tematicky k tričku, jo. Já to hlavně jako neumím s tímhle, s tím. Ale měly to tam holky. Čekej. Tada! Jo, můžu to mít i jako krásný vlasový doplněk. Takže nejenom, že můžu mít psaž se šátečkem, ale můžete si holky i stejný šáteček dát do vlasů. Akorát já vypadám jak retard. Nevadí. Nebo i takhle bych to mohla mít teďkon jako marot, když mě bolí v krku. Chichy. Takže prostě šátečky jsou úplně super. Já se to nechci zavazovat. On je samodržící. Takže tak. Jo, nevím, jestli jsem viděla fotky. Martin, hustokrutý šátky. Mně se na nich hlavně hrozně líbí prostě to, že jsou z Bali. A že se těma šátečkama pomáhá psům na Bali. Že je to takový, jakoby, něco jinýho. A mají to fakt hezky provedený. Čekala jsem teda, co mě trošku zklamalo, že to je úplně jenom v obyčejný, jakoby, zavazování. Na druhou stranu, ono je to dostatečně dlouhý, takže to stačí. Ale čekala jsem nějaký zapínání. Na druhou stranu, takhle to zase sedí každému psovi. A co se mi hrozně líbí, tak oni tam mají i tu Bali Puff z výšivku.
Takže vlastně úplně taková jednoduchá maličkost, kluci to nosí a hrozně jim to sekne a jako ladíme, ladíme. Takže multifunkční, přesně. Nikola píše, ten ananasový je boží. Jo jo, ananasové je úplně nejlepší. Co mám dělat, když mě tahá pes na procházce? Musíš se ho vychovat. To je nejlepší návod na to, když tě tahá pes na procházce. Jo, já se na to podívám. A poslala jsi mi to znova. Protože jestli jsi mi to posílala někdy... Jako už, můj e-mail už je hodně 2 týdny, protože to už je to tam... Ale já myslím, že jsem ti něco ohledně toho i psala. Já fakt nevím, vás je hrozně moc, co mi píšete. A hlavně, prosím vás, když mi píšete, jo, když mi píšete, jo, tohle to jako teď úplně zcela vážně, když mi píšete, nepište mi, prosím, můžu se zeptat, když už mi píšete, že se na něco chcete zeptat, tak se prosím vás, už rovnou ptejte na co, protože mně chodí do chatu takovej věcí a vy se ptáte, jestli se mě můžete zeptat. Nebo třeba mi chodí od nějakých jako tu a tam, toho naštěstí není tolik, ale jako je to taky tak 50-50, že mi přijde pozvánka na nějakou akci. Dobrý den, nebo ahoj Kájo, pořádáme tady tuhle, pořádáme voříšky jaru, nebo pořádáme, mohla bys dorazit? A jak já vám můžu dát vědět, jestli můžu dorazit, když mi nenapíšete kdy a kde to je, prostě, jo, takže třeba úplně nejlepší je, když... Dobrý den, můžu se zeptat? Já napíšu dobrý den, ano. Můžete dorazit na naší akci? A kdy se naše akce koná? No, v půlce listopadu prostě. Já nehodlám strávit na chatu půl mládí. Prostě já omlouvám se a opravdu už nebudu odepisovat na takovýhle věci. Prostě je to takový základ. Prostě já vím, že třeba spoustu z vás jsou děti. Že vám to nedochází, že to nevíte prostě, ale proto vám to říkám. Když se na něco chcete zeptat, tak mi nepište, ahoj Kájo, můžu se tě na něco zeptat. Ale rovnou se ptejte, jo, protože když mi píšete ještě v tom stylu, jestli se nebudu zlobit, jo, jako nebudeš se zlobit, můžu se na něco zeptat, tak se zlobím, protože já chci vědět, na co se ptáte. A vám to pak trvá třeba 5 dní, než mi odpovíte. Jako, že se chcete zeptat na otázku třeba, jo. Tak jasně, asi. Ne, jako, prosím, když už prostě chcete se mě na něco zeptat, nebo mě chcete pozvat na nějakou akci, nebo to, tak prosím vás, to specifikujte, napište kde, kdy, nebo na co se chcete zeptat. Třeba já nevím, často se mě ptáte, jaká rasa je vhodná, nebo co máte dělat a takhle. Takže, jakoby... Já bych ráda zavedla to, že vždycky před streamem na Instagram nebo na Facebook nahodím fotku, protože tady v tom chatu se to nedá stíhat. A udělám to klidně i třeba den dopředu, pokud budu vědět, že ten stream den dopředu bude. Což vy se mě i třeba často ptáte, kdy bude stream. Já se snažím, když můžu, tak v ty neděle. Ale třeba minulý týden jsem byla na té výstavě, fakt jsem byla hotová. A já to do poslední chvíle kolikrát nevím, třeba dneska mi není úplně nejlíp, blbě se mi dejchá. A fakt jsem váhala, jestli ten stream vůbec dát, ale už jako se mi stejskalo po vás, takže jsem musela. Takže prosím, zkuste trošku krotit ty spisovatelské jako emoce. Já jsem hrozně ráda, když vám můžu pomoct, poradit, ale zkuste to psát jakoby nějak líp, jo? Díky. Fakt díky. Opravdu moc vám děkuju, že jsme si to takhle vysvětlili. Mě už trošku hrabe z těch, já mám úplně rozdrásaný, znáte to, ne? Když jste dlouho nemocný a pijete furt citron se zázvorem, tak máte úplně... Lídia píše, Kájo, dala jsem ti to jinam, ale teď už jsem ti to poslala na e-mail. Super. Tak jo. Na procházky určitě doporučuju kšíry. Já jsem včera měla Kájo, můžu se tě na něco zeptat? To tedy znamená, že se mohu rovnou zeptat, jo. No,
Protože ty, když mi píšeš otázku, jestli se mě můžeš na něco zeptat, tak už vlastně to děláš, že jo? Už se mě vlastně ptáš, takže to je jakoby takový jako hrozně si protiřečí ty lidi, jestli se mě můžou na něco zeptat, když už se mě vlastně na něco ptají, že jo? No. chtěla jsem včera, jsem chtěla natočit video vyloženě o kšírách, ale už jenom když jsem tady si rozestavila ty světla, jsem se spotila, úplně mi nebylo úplně nejlíp. Snažila jsem se být vtipná, vůbec to nešlo. Takže jsem to vzdala. Nicméně bych ráda natočila video o kšírách, protože jsou tam dvě věci, kvůli kterým jsou kšíry super, a to je bezpečnostní a zdravotní. Takže to bych vám ráda tam trošku, jenom, ale fakt jenom trošičku rozebrala, protože nejsem nějaký odborník. Co je skoty za rasu? Skoty není rasa, skoty je kříženec. Jaký máš názor na škrtící obojky? Nelíbí se mi škrtící obojky, nelíbí se mi ani výstavní vodítka. No, je to taky kříženec Yorkshire, něco jakože. Jo, a já mám ještě spoustu věcí, co jsem vám chtěla ukázat. Nevadí, ale chvilku chci váš ještě na chatu. Už mám v sobě asi půl litru čaje zas. Děkuju, vy hezký mops polštářek. Jak se jmenuje tvůj druhý kanál? Já vám to ukážu. To nejdřív najdu. Můžete mi zatím napsat do chatu, kolik nás tady je, jsem zvědavá. Jo, kde jsem? Jo, tady. Naštěstí už jsem na druhém místě. Počkejte. Bye, bye. Čikouš. Ahoj. Ahoj, pupíčku. Druhej. Tady. Můj druhý kanál je Kaja TV. Tam, když budete koukat a když tam poroste sledovanost, tak tam budu dávat častěji nějaké věci, zatím tam toho moc není. Je tam video, jak jsme byli, pardon, jak jsme byli v Africe, v Senegalu, tak dvě videa, myslím, jsou tam, jo. Takže tak. Je tam, jak jezdím na tobogánu, je tam o nebezpečný droze Flaka, jmenuje se Flaka ta droga. Takže tam budou občas jedno pomalu, ale jistě přibývat nějaký videa. Počkej, tam schodíš ten čaj či koušku. Takže tak, to jsem vám chtěla ukázat. Takže to Kaja TV, když si tam dáte Kaja TV, tak je tam tenhle obrázek. Mě. Čiko, nejsi skoro vidět. Uf, teda řeknu vám, jak jsem byla teď v podstatě 4 dny, jsem byla doma, tak hodinu mluvit po tak dlouhý době, já jsem 4 dny mlčela. Lidi, já se na to potom podívám, nemůžu se, děkuju, počkej, kde to je, tady je to. Děkuju za nový odběr. Lídu, já se na to pak podívám, nebudu se teď na to koukat na streamu. Nebudu se přihlašovat do e-mailu a čísto, podívám se na to potom. Jo, děkuju za odběr i druhého kanálu. Renča píše, já jsem si na psím dni koupila tvoje přetahovadlo a já jak ho šetřím, aby ho Nixy nerozcupovala, jo, a byl tam i talisman, chlupy, čendy a čika, jo. Ty tam jsou, no, to je schválně navoněný a jsou tam schválně Čendovi a Čikovi chlupy, aby jako to ty psy jako jim to vonělo, ty hračky. Každopádně šetřit si je nemusíš,
Já ti můžu potom zase pořídit, můžeš koupit nový. Tak, Klára, to je dobře, že jsi odpočívala. No, odpočívala jsem 4 dny, ale je mi furt, nebo jako už mi je mnohem líp, ale je mi furt blbě. Mám dost jídla, mám úplně kopu jídla. Byla jsem včera ráno, jsem si sjela do Kauflandu a udělala jsem si ten nejlepší vývar na celém světě s žebrama. A teďkon jsem měla půlku pici, ještě jsem si koupila pici a mám tady jídla, že je to. Akorát, že paradoxně, tady mám prostě spoustu jídla, mám tady jako, co bych si mohla udělat. A mám furt chuť na něco úplně jiného, takže když tady mám pizzu, tak mám chuť na knedlíky a v obráceně. Takže tak. Kájo, a promiň, že jsem ti k tomu nenapsala žádnou slovku, jen to vypadá nevinně, ale není. Já se na to pak mrknu, během týdne se na to mrknu. Ty jo, 45 lidí jste psali. O čem se bavíte? Tak různě. Chtěla se, a pak mám pro vás zase připravený nějaký hlody. Já bych se na ně mohla podívat, co jsem si vlastně připravila za hlody. Oči koušku, co máme za hlodíky, viď? Víš, já toho tady mám polotvíranýho. Jo. Jo. Jasně. Jo, tohle je největší úlet asi. Dobře. Dobře. Tak, dávám ještě chvilku na chat. Ahoj, o čem je dnes povídání? Zdeňko, povídala jsem o naší první výstavě. Povídala jsem o naší první výstavě a o tom si můžeš pustit záznam. A za chvilku vám ještě něco ukážu. Michal, vývar, mňam, v kolik se můžu zastavit? Vezmu si svoji lžíci. Hele, Michale, ten vývar byl z žeber, z vepřových. A vobrala jsem ty žebírka, natrhala jsem ty masíčka na malý kousíčky. Přidala jsem tam žampiony, mrkev jako, a ty skleněné nudle. Já jsem si dělala takový pho domácí. A tu polívku jsem dělala včera. Takže tím ti chci naznačit to, že ta polívka byla tak strašně dobrá. A už je dneska, že po ní nezbyl ani vomastek po ní nezbyl v hrnci. Jako fakt. Fakt jako polívčička se mi povedla, akorát právě jí bylo málo, no, protože bych si jí dala ještě teď taky. Dneska spolu vy dva ladíte. Jo, my jsme si sladili schválně. No, co pak? Co do mě šťoucha, ty chceš drba? Čikouš do mě, čikouš se chce mázli, on se chce mázli, tak do mě šťouchá, hleďte, koukněte, jestli. A čikou, ne, neodcházej, prosím, teď to tak hezky začalo. Hele, skotina nabrčí na čendu. Čenich, nechý. Čikoušku, sedni si, spuď skotino, on do tebe, Čenda do skotiny drncá, jak vrtí, tak do ní drncá vocasem a ona vrčí, aby jí nechali bejt na pokoji, že chce ležet. Co říkáš na to, když někdo mlátí psa? Tak bych ho mlátila nejradši taky. Líbí se ti anglický cocker španěl v hnědé barvě? Ano. Kájo, ty ten noťas jednou uvaříš. No. To se bojím, že jo. No. Je mi to jasné, prostě se mi to sprostě všechno snědla. Jo, snědla jsem to, protože to bylo strašně dobrý. A co jsem to ještě snědla? Já jsem vůbec včera, já jsem si, protože jsem tady ležela a vůbec jsem neměla hlad, 2 dny jsem vůbec neměla hlad. Pak jsem si musela ve čtvrtek pro auto do servisu.
A po cestě domů jsem si nakoupila v Globusu jídla a snědla jsem toho půlku. Vůbec jsem neměla hlad. Druhý den jsem byla doma jakoby v podstatě skoro na ničem. A pak večer jsem začínala dostávat hlad, tak jsem jela do Kauflandu. Dělala jsem tam nákup za litr. Jsem si koupila jídlo na několik dní, takový to, jak tam nakoupíte, že mají brokolici v akci, tu tamhle to, prostě na pizzu měli v akci. Takže jsem jakoby toho nakoupila jakoby mnohem víc. I jsem si nakoupila taky to sladký, slaný. No a včera jsem se úplně totálně přejedla, protože jsem si tam koupila takový ty koláčky s tou čokoládovou náplní. Ty jsem si koupila dva. Takže jsem zbouchla polívku, proložila jsem to koláčkama, pak jsem si to proložila polívkou, pak jsem si dala KitKat, pak jsem si dala jabko, jsem si tady nakrájela. A to myslím bylo všechno, ne, ale úplně jsem tady seděla, úplně jsem myslela, že prasknu. Cochy? Budou z cochy? Kájo, budou z cochy? Nevím, co jsou z cochy. Kája žrout. Líbí se mi pelameno Beagle, ale nechtěla bych Beagle, protože jsou tvrdohlaví. Renča, já to znám, prostě Kaufland. Jo, no. Kaufland je fakt zlo. Ne, neodcházej. Buď tu ještě se mnou, já tě budu mazlit, slibuju. Kaufland, no. Vlasy, vej, promiň. Promiň. A ty lidi si tě chtějí taky trošku užít. Ty jsi mi dal pacínku. Nepůjdeš za skotinou. Ne, ona chce spát. Ona chce spát, takže buď budeš tady. A, tak. Čendo, já tě vidím. Aha, to je deka. Já myslela, že máš na sobě kožich. Ne, to je deka. Ne, nešla jsem se vyzvracet. Scotty a Chico. Co Scotty a Chico? Musíš, Kláry, mi to napsat jako v souvislý větě. Klára píše Scotty a Chico a já nevím, co tím jako myslíš. Budou skoči. Jo, jako ty myslíš štěňátka, že se budou jmenovat skoči. Ne. Líbí se ti plemeno Husky? Hele jo, ale buldočci, mopsíci a brabantíci se mi líbí víc. Jak často koupeš své psy? Hele, zas tak často ne, když se většinou v něčem hnusným vyválej, tak je vykoupu. A to je v průměru tak jednou do měsíce se mi vyválej v nějaký mrtvolce nebo v hovínku. Miminka, no už mi to dotrklo. Už mi to, no, teď ty nebudou. Protože i když skotina hárá, tak já je nenechávám vůbec, je nenechávám spolu. Ani minutu je nenechávám spolu. A hele, soutěž o triko už byla, Renčo, a vyhrál ji Štefan. Losovali jsme to vlastně na Facebooku. Znám psí svět. Možná si dám ještě pizzu. Mě hrozně vždycky o tom mluvení, o tom jídle, tak člověku to hned vyvolá. Simple, pokud chceš spoustu bacilů, můžeš mě navštívit v kanceláři na Radlický a rovnou si u toho koupit hrneček nebo přetahovadlo. Jsme tam skoro každý den. Hele, lína je hodně, ale nekartáčuju je. Jak bys pojmenovala pejsky, kdyby to měly být holky? Tyjo, to vůbec nevím. Ale já většinou ty psy jakoby dostanu už s nějakým jménem. A nebo to jméno vymyslím jako hodně sporadicky, že to ze mě prostě vypadne. Jako s Čendou.
Čenda byl jako, že mu říkali tulák, ta holčina, co ho našla, tak mu říkala tulák. Veru, nedělej mi chutě. No já dělám chutěj sobě, protože už tady ty kitkatky nemám. Třeba bych si úplně nejvíc bych si dala sušenky čokoládový s karamelíčkem, s voříškama. Nebo třeba takový Kinder Bueno. Kinder Bueno je nejlepší sušenka na celém světě. Já bych hrozně chtěla někdy, jak je v tom Buenu, jak je ten krém, ten lísko oříškový, nebo nevím, co to je za krém v tomtom. Já nevím, určitě to všichni taky tak jíte, to Kinder Bueno, že si jakoby vezmete jeden ten dílek, sníte tu sušenku a pak vylizujete ten miluju ten krém. Já bych hrozně chtěla mít třeba plný hrnek toho krému a úplně si miluju. Miluju, miluju křížence, Martino. A nejradši mám, nejradši mám to, nejradši mám buldočky. Už to tady zase rachtá. Mně se normálně do baráku nastěhovali, k nám do baráku nastěhovali mé myši. Protože vlastně tady ta stěna tak je vlastně venkovní a ještě ke všemu je v ní díra, mě tam zatejkala, já jsem to blbec nehlásila. A teď normálně to slyším, ne? A zase tam normálně tady prostě takhle rachtaj a minule tam ty myši i úplně pištěly, takže prostě tady si za mnou v té zdi dělají hnízdo myši a doufám, že se neprokoušou sem, protože to by pro ně bylo, za prvý by mi sem zatejkalo asi, nebo prostě by jako špatinka. A za druhý by tady asi moc dlouho nevydrželi, protože skotina, jako ty Yorkshire, ona to má v krvi, ta by je okamžitě. Do Ostravy se asi jen tak nedostanu. Líbí se mi jméno Pištu, měla jsem Pištu a Fištu křečky jako malá. Pištu a Fištu. Ale spíš to. O, dopekly se nám pamlsky pro pejsky do útulku. No ale z toho se nenajím, Verčo. To si měla spíš nějaký čokoládový pamlsky s karamelem pro Kaju. Udělám vám všem chuť na čokoládu s karamelem, ať v tom nejsem sama. Budeš mít myší kožíšek. No to tak propiska bude mít kožíšek, bude hodně, doufám, že jich nebude tolik, že bych to bylo na celý. Lepší myši jak nějací debilní sousedi. No to je tady taky debilní sousedi. My tady máme všechno v té Praze. Myši, debilní sousedy, zajíce, všechno. Jo, skotinku mám v dočasné péči. Mám ráda potkany Nelly, protože jsem měla potkany jako mladá. My máme cocker spaniela a beagle, co si o nich myslíš? Myslím si, že máte dva tvrdohlavý psy a mám radši cocker spaniely než beagle. Ukaž skoty na kameru, tak počkejte. Ale riskujeme to, že se to tady začne bytkařit celý. Dneska se mi... Čendo. Dneska se mi tady fakt dvakrát kulíní porvali. Normálně oni, dva nejlepší kámoši. Prostě a jak ona hárá, tak ono jim z toho úplně hrabe. I když Čenda je vykastrovaný, takže Čendovi by to jako vůbec nemělo ničemu vadit, jo. Ale prostě si ji přivlastňujou. Tak, musíme jednoho poslat dolů, protože jakmile tady vznikne, jakmile se mi ty tři psy setkají někde na jednom velkém, teda na jednom malém prostoru, tak to nedělá dobrotu. Ale až dneska, celou dobu, ona už hárá týden a až dneska jako začaly dělat zagorky. A to jsem si četla, že Feny hárají 14 až 21 dní, takže to teprve začíná. Dobrou, Nikol. Tak, skočen dolů. Jdi dolů, čekej, jdi dolů, jdi na místo. To bude těžký. On, vidíte, jak nechce, já ho odtrkávám, on se přistrkává. Dej, teď půjdeš dolů. Běž dolů, Čenich. Čendo,
Ty mě neposloucháš. No, na ní kouká. Běž dolů. Běž dolů. Běž dolů. Běž dolů. Čendo. Skotinko? Ne, Čiko. Skotino? Ta už je v ručku. Oh, Skotina! Bože, Čendo, ne. Čendo, Skoty, pojď sem. No pojď, v čeních týnech. Oba dva jiné budou chtít. Pojď, no pojď. Ale já vás varuju, jo. Jakmile se to tady začne řvát, teda rvát, tak já hrozně zařu. Pojď. Ona se mu nastavuje. Pojď sem, Skotinko, pojď. Nevšímej si jich. Nevšímej si jich. Či koušku nechýte. Tak tady máte. Tady máte krásavici, ty tu máš na sobě za drobky. Nechý, ona se jim hrozně se jim nastavuje. Čikouši, sedni, Skotinko. No, nechte jí bejt, nechte jí bejt. Skotinko, ne, prostě ji nechaj. No, tak. Ne. Tak to je Skotinka, naše malá roztuchaná princezna. Maťoš, jsi nejlepší youtuberka. Děkuji. Lou, je to úplně jedno, kolik mi je. Čenda je stejně, úplně stejný jako můj pes. Ten výraz pejsku, když mají dolů nebo na místo, Bela se vždy začne... Hele, já tě vidím. Mračit. Skoty, koukej tady do kamery. Skotinka hrozně ráda líže v obličej a je hrozně mazlivá. Hrozně mazlivá. Ňuňu. Takže to je Skotinka, zhruba za 2 týdny čeká kastrace. A no, a pak bude moci do nového domova, jak se z ní vyléčí. Kláry, spíš Skotinka by byla něco pro tebe, si myslím, že když je to takovej, ne chyčiko, když je to takovej skoro Yorkshire, a ještě ono nejsou vidět ty super zuby teďkon. Nechci tě, abys mě furt lízala. Ne, ty taky nelízej. Tady je to, ježišmarja. Ne, nechte jí. Jí už to taky štve, jak jí furt otravujete. Vy, že už si z toho taky spruzela. Jak oni... Ty teda jako se furt nastavuješ, ale pak seš zase spruzela. Ona totiž je to taková klasická ženská. Tak já, oni jsou to, spodňáry mají malý. A já se chci stavit pro hárací kalhotky, ale ona naštěstí je docela čistotná. Ježíš, 5 týdnů v kuse, to by, co to tady kde mám? To bych se zbláznila 5 týdnů v kuse. No, takže jakoby, já kdybych... Slyšeli jste to, jak zavrčela na něj? Ona toho má plný kecky. No Čendo, ne. To jsme parta, co? To jsme parta mažlivá. Čendoš. Ona vrčí. Tam, to vidím na tom streamu. Ve, jak se všichni leknem. Nejdřív zařvu já, pak se leknete vy. Kára, no. Ne, Skotyko, ještě tady chvilku s náma zůstaň. Nestyď se, já tě za chvilku pustím, protože ty dva tady se jinak zblázněj, ty dva se tady jinak zblázněj. No, takže Skotinka, velká mazlivka v dočasné péči, naprosto bezproblémovej pejsek víceméně, až na to, že prostě teď hárá, tak je trošku z toho vypruzela a jsou z toho vypruzelí i kluci, za chvilku z toho už budu vypruzela i já, takže asi tak, no. Viď, čikoušku, hele, uděláme, ať ti to sluší hezky. Jo, vidíte, jaký on je to milovník. A na něj nezavrčíš. Tu to má držku. Tak co? Skotinko, tak se rozluč. Ukaž tu tvoji krásnou pusinečku. Ono to není vidět, ale... Ona má ten podkus a kouká jí to. Ale tady to prostě mezi těma chlupama ty zuby nejsou vidět, jak jí koukají. Ale hrozně hodná. Tak, dobrý. Tak, nechý, čeních. Nechý, ne. Kdo se za ní běží? Ne, nechtej, Čiko. Hej, fuj, voba. Čiko. Čikouši, pojď sem. Čiko, nechý.
To je hrozný tohle, to, co voní. Čiko, ty si ji nenastavuj, já nechci rvá do toho. Čikouši, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem ke mně, nechybej. To je jak to, no. Je to s nima složitý. Já musím mít vždy zvuk na max, abych tě slyšela. No. Hele, Artík by, teď by jí bral ze všema deseti, by teď bral Art. Kláry. Teď vrzly dveře. No nic, já jsem vám ještě chtěla něco ukázat. Nevím, kde začít. Nevadí. Zmenšíme kameru a já se nějak chytnu. Čiko, pojď sem ke mně. Pojď sem ke mně. Buď budeš tady, nebo půjde ona do klece, nebo ty půjdeš do... Pojď sem. Vy byste tam za rohem to dělali, to, co nemáte dělat. No. Ještě mi schválně ze zvědavosti mrknu, kolik vás tady je. 41 vás tady furt je. Teda, vy jedete. A mám 3 palce dolů. Ty, ale teda ten chat jede hodně slušně rychle. No, připravila jsem si pro vás nějaký věci. Nevím, čím... Jo, vím, čím začnem. Vím, čím začnem. Čekejte. Obrazovka. Tady tím začnem. Ne, nejdřív začnem tímhle s tím. 11. listopadu dala Petra Kovaříková status prosím, koukejte kolem sebe i do zahrad, někdo je může mít u sebe. Stále pátráme a bez úspěchu. Zvyšuji odměnu při nálezu na 40 000 korun. Prosím všechny o sdílení. Dnes 11.11. zdrhli ze zahrady okolo 9. hodiny. Obec Volána, okres Kolín, můžou být obec Volárna, okres Kolín, můžou být kdekoliv po okolí. Šedý pes slyší na jméno Argo, je čipovaný, světle hnědý. Fena slyší na jméno Lety. Ta čip nemá. Pojďte sem. Čendo, pojďte sem. Čenich, pojď sem. Nebo Čiko, jeden z vás bude tady se mnou prostě. Oba ideálně, pardon. Slyší na jméno Lety, čip nemá. Kdyby je někdo viděl, prosím, volejte. Takže tohle je první věc, kterou jsem vám chtěla ukázat. Je to na profilu Petry Kovaříkový na Facebooku. Já bych to asi zítra i nazdílela, uvidím. Takže pokud budete tak hodný, Čiko, pojď sem. Skotino, lehni si na místo. Lehni si. No, šup. Ale má svoji dečku a bude ležet. No, lehni si tam. Tak, a bude klid. Takže určitě tohle je potřeba sdílet, tak byste byli moc hodný. Potom, co jsem dneska objevila, jo, tohle to jsem objevila předevčírem. Což mi teda jako vyrazilo dech. Vy, který sledujete Psí magazín, už asi moc dobře víte, o co go. Tohle je Alice Večerková, je to focený před 3 dněma. A je tady pes. S tou Alicí je tam někdo, já bych nerada, aby se z toho udělal nějaký hon na čarodějnice. Není vůbec jistý, že ten pes je Alice, protože to vodítko drží někdo jiný. Každopádně, prostě, kdyby někdo viděl opět Alici Večerkovou se psem, tak je potřeba prostě volat policii, protože ona už by teď končila sedět. Minulej týden dostala za porušení nějakého toho příkazu, nebo co, dostala podmínku. A v momentě, kdy při v podmínce udělá zase nějaký takovejhle fake couch, nebo já nevím, jak se tomu řekne, tak má velký průšvih. Takže tohle je k Alici Večerkový, nemilé info, byla viděna v hospodě. Tak, potom, co jsem vám chtěla ukázat další, co je docela hustý.
Tady. Marek Parůžek přidal dvě nové fotky na Facebooku. Prosím o sdílení, pokud by vám někdo nabízel fenu čivavy, hnědé barvy nebo štěňata čivavy s trakatou a hnědou fenku, tak mě prosím kontaktujte nebo policii České republiky. Dnes v noci mi byly ukradeny. Asi nebudu jediná, koho když se podíváte na ty fotky, tak zarazí to, že ta fena je ve slámě. Jo, jako sorry, ale proč ta fena je na slámě? A když se podíváte, potom tady jsou komentáře, tak je to docela drsný. Já teda osobně rozhodně nejsem pro kradení psů, ale řešení takových věcí úplně jiným způsobem, což je na delší povídání. Každopádně tady přečtu komentáře k tomu. Je mi moc líto, ale nechápu, jak vám mohla být fena se štěňaty odcizena. Veronika tady píše, upřímně se ani nedivím, spíš byla zachráněna z těchto otřesných podmínek. Denisa, koukněte na fotky, to nebude jediná čivava fena, co má, takže množka křičí, že byla okradena. Tady nějaká Helena, myslím, že se ani nedivím, že je někdo ukradl. Koukněte, v jakých podmínkách žili, snad jim teď je líp. Jo, tady je další fena, to asi fotil taky někde na slámě. Ať se brzy vrátí domů do lásky plné náručí a životu na slámě. Ty vole, podejte trestní oznámení i na sebe. Gabriela, díky bohu, že vám je někdo ukradl a doufám, že to nebyl podobný bezpáteřní množitel jako vy. Modlím se za ně, ať už jsou v dobrých rukách. Ještě se nestydíte ukázat takhle veřejně. Já nechci dělat nějaký závěry. Počkejte, já najdu tu... Jo. Nicméně prostě nevím, co je Marek Parůžek zač, jak ty psy chová, jestli je to zase hon na čarodějnice. Každopádně mně se pes na slámě nelíbí, nelíbí se mi, když někdo pravidelně množí evidentně bezpapírovou fenu a na slámě. Prostě nevím. Mám to spojený s útulkem, kde ty psy jsou chudáci v kotcích, kde tu slámu mají, protože se to dobře udržuje, že ty pelechy nedržej venku, držej vlhkost a blablabla. Takovýhle věci. Nicméně krást psy, nevím, to taky není úplně ideální, protože je to prostě divný, no. Je to celý divný tenhle příspěvek. Ty vole, Čiko málem vypojil notebook, tam chtěl protlačit a málem mi vylil ten čaj. Tak, pak bych vám chtěla ukázat jeden hlod. A to je oblíbené koupání se psem. Tady jsou dokonce vymazaný lidi, už ani nevím, jak se to ke mně dostalo. Každopádně to je ovšem taky velká pecka, možná už jsem vám to někdy ukazovala, nevím. Minulé slečna, která se koupala ve vaně ze psem, měla velký úspěch. Já jsem se bavila o tom, že nechci snad ani radši vědět, kde všude má ty chlupy. Tak tady je to něco velice podobného. Mně to přijde dost uchylný, ještě tím, jak toho psa má takhle mezi těma nohama. Sorry, ale tohle je fakt otřesný, pro boha. Proč? Ještě pochopím, když si to pošlete s kámoškou do chatu. Ale ne, pro srandu. Ale nepochopím, když je to pro srandu, ale nepochopím to dávat veřejně na sociální sítě. Takže to je další hlod, který jsem vám dneska chtěla ukázat. A jo. Tohle vám ukážu. To je taky docela zajímavý příspěvek. Tereza Kočicová píše... Dobrý večer, připadávám jak čistokrevný Jack Russell. Mám trochu podezření, že jsem byla napálená. Bohužel moje chyba. Paní mi řekla, že jí maminka darovala fenečku, ale vzhledem k tomu, že se prý stěhuje do malého bytu, tak ho prodává. Chtěla jsem vidět maminku fenečky, ale řekla mi, že maminka bydlí v Brně. A já se jela podívat na fenečku k Prostějovu do Nezamyslic. Zamilovala jsem se do ní, tak jsem si ji vzala. Nebyla očkovaná, ale prý byla odčervená.
Po příjezdu domů jsem si všimla, že má poraněné ucho, zablešená a neměla ostříhané drápky. Paní mi řekla, že se narodila 14.8., ale veterinářce připadalo, že nemá ani 2 měsíce. Bohužel se jí celkově nezdála, nějak špatné srdíčko asi pracuje. Jo, nějak špatně srdíčko asi pracuje. Ve středu jdeme na kontrolu, takže odčervujeme, odblešujeme a pak teprve naočkujeme. Tak co, myslíte si, že se mohlo jednat o množírnu? Zdá se vám aspoň trochu jako Jack Russell hladkosrstý? Nechci vědět, kolik Tereza za tohle štěňátko dala. Většinou za ty Jack Russellíky štěňátka se dávají 5 000. Nicméně já bych určitě nebrala pejska odnikud, kde nevidíte jeho mámu, protože pak to může být místo něco jako tohle. Tohle některým lidem přijde v pořádku. Jo, ještě vám ukážu jedno video. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Jenom tady je 9 psů minimálně. 10. tam přibíhal. Takže těma videama ke konci. Ačkejte, já si přepnu. Jsem vám jenom chtěla říct to, abyste rozhodně nekupovali nikdy štěně tam, kde nevidíte jeho mámu. Protože, ježiš, už to tady zase začíná být napjatý, čeko tady leze. Protože kupovat štěňata bez průkazu původu je prostě špatně. A já osobně bych to rozhodně nedoporučovala. Pokud máte vysněnou rasu, kupte si to štěňátko od chovatele. Ne vždycky ty psy jsou tam tak strašně drahý, jak si myslíte. Když chcete třeba psa jako mazlíka a ne na výstavy, tak ta cena se může lišit. A pokud na to nemáte peníze, tak si pejska adoptujte. To je úplně nejlepší, co můžete udělat. Ale pokud někde přijedete a bude vám někdo tvrdit, že musí to štěňátko udat nebo takhle, nikdy nekupujte štěně tam, kde nevidíte jeho mámu. Prostě nikdy. Je to úplně jednoduchá finta. A těch případů může být úplně minimum. Ale bohužel těchhle z těch výmluv já slyším úplně maximum. A když třeba víte o jedný ženský, která prodá v Praze za poslední půl roku 30 štěňat a všem řekla, že ta maminka není, protože, tak jako kde ty feny jsou? Takže asi tak. Jo, líbí se mi rodéský Ridgeback. Přestaňte si tady všechno, to tady, co tady mlaská, čendo. Tak. Cukrmoučka, zdravím. No a jenom tak o hodinku a půl. Pust si to v záznamu. Kámoška si koupila štěně, vypadá jak plyšáček. Co tam mlaskáš? Kdy tenhle stream skončí? Zítra jdu do školy. Za chvilku skončíme, protože mě bolí v krku, jsem unaven, není mi úplně nejlíp. Takže tak. Vracím se na chat. Kriste pane, tohle by si lidi navzájem neudělali, ale pes to trpět může, že? Eva, babičky pes má v boudě taky slámu a líbí se jí to, ale je to něco úplně jiného než tohle. Má tam deku i hračky a teplo a chodí pořád dovnitř místo do boudy. Babička zjistila, že má boudu.
Eva, nevím, některé ty vaše zprávy jsou taky zmatený. Nicméně, samozřejmě, že spoustu psů může mít boudu bydlet na zahradě, ale nejsem si úplně jistá, jestli čivava je zrovna pes, který patří do boudy na zahradu. Jako, jistý rasy jsou tam i třeba šťastnější, ale čivava v boudě. Diáři zatím nic, vázne mi to teďkon. Vendula, babička má psa z útulku, super. Veru dobrou. Hej, Deniska, já taky teď přišla. Tak si to pustíte, holky, v záznamu. Jaký máš názor na kočky? Jak jsou jako na tom podle tebe? Hele, já mám ráda kočky, ale mám radši psy, kočky, ale já mám ráda jako všechny zvířata, mám jako hodně ráda zvířata, psy ze všeho úplně nejvíc. A kočky mám taky moc ráda a kdybych měla třeba baráček se zahrádkou, tak bych určitě měla kočku, ale protože bydlím v garzonce a občas jsem tady, měla jsem tady koťata v dočasné péči docela dlouho a hlídala jsem kočku a v té garzonce s tou kočkou to není úplně to pravý ořechový. Děkuju, Sofie. Sabina, máš mě ráda? Sabino, nevím. Nevím, nevím, jestli tě mám ráda. Neznám tě. Klára, já taky půjdu, vyvenčím sebe a pak půjdu se psem. Tak jo, děcka, hele, pomalu, poslední, já vím, že to moje ukončování bude, je vždycky jako na dlouho, jo. Ale ještě pár otázek, protože fakt budu muset zalehnout. Chtěla jsem s váma ještě chviličku jako takhle hodit řeč. Stejně už všichni musíte jít do Hajan. Ale je vás tady 43, to je jako hodně. Koukám, že to zlobilo ten chat, nevadí. Jo, super, to mám takovou radost, tady vás píše, že tady už píše několikátý člověk, že má pejska z útulku. Ahoj, Elzo. Sofia, my máme krásného psíka Harika. Aneška, já bych chtěla adoptovat psa, ale kdybych šla do útulku, vzala bych si jich domů strašně moc, by mi jich bylo líto. Jo, jo, to je těžký, no. Kdybys měla koupit psa, tak jakou rasu? Kovadlina se ptá. Kovadlino, příští pejsek bude zase... Já chci mít vždycky jednoho adoptovaného voříška a pak brabantíka. A nebo grifonka. Kdy bude dražba, Kájo? Svrdí mě peníze. Ráda bych příští týden, ale nechci nic slibovat, protože... vždycky něco slibuju a pak přijde něco, nějaká kauza, něco řeším, nebo nemoc moje, nebo kolegyně, nebo furt se něco děje. Takže, Michale, věřím, že brzo budeš moc prošustrovat peněženku a aukce už bude co nevidět. Elinka, my máme 3+1, pes, kočka, 2 křečky, trochu zvěřinec. Byla jsi už někdy při záchraně kočky? No, ví jenom, že když máte 3+1, tak je to úplně nádherný. A kdybych měla 1+1, kdybych měla prostě ten jeden pokoj, který se dá od té kočky zavřít, tak jsem úplně vysmátá, ale tím, že mám ten maličký byt, tak mě ty kočky hrozně budily v noci. A to mi fakt vadí. A vydržím to chvíli. Řekni, jak to děláš, že jsi tak super. Já nevím, vy mi to řekněte, co je tak super na mě. Eva, omlouvám se za všechny kraviny, které jsem napsala. Opravuje se mi to samo. Annie, já teď přišla a jinak super a zítra jdu k doktorce, protože půjdu na mandle. A
No já, jestli mi nebude dobře, tak taky půjdu k doktorce, což se mi moc nechce po tom, co člověk 4 dny poctivě leží do mačka, že už bude fit. A ještě ke všemu máme teď docela zase peprný týden, protože v úterý hned mě čeká v práci křest kalendáře. V kolika letech jsi měla psa? Hele, mýho, úplně jako mýho, prvního psa jsem dostala k 18. narozeninám. Ale už jsme předtím měli psa jakoby v rodině, když jsem bydlela u rodičů, ale ten jako můj první byl od 18. Ale měli jsme, a já nevím, kolik mi mohlo být, nevím, kolik mi mohlo být, když jsme měli prvního psa. Já jsem malá. Jaký máš auto? Stříbrný. Znám Koton Tulear, nebo jak se to píše. Znám. Jaký znamení jsou kluci? Nevím. Co máš za práci? Dělám v reklamní agentuře. Ahoj, Karolíno Karásková. Jak se natáčí live stream? Hele, Terry, live stream se natáčí pomocí, nebo já to dělám pomocí OBS studia. A normálně to máš na YouTube, musíš mít ten kanál, tam máš ten nějakýho toho správce či co, a tam máš události, živý vysílání, takový, a tam dáš normálně, naťukáš to živý vysílání. A ono to snad jde bez toho programu OBSka, ale já to dělám s tím OBS studiem, protože pak vám tady můžu streamovat obrazovku, můžu vám tady mít to, když se někdo přihlásí odběr a tak. Takže tak. Kolik jsi už měla za život psů svých, ne do časky? Takže my jsme měli úplně prvního psa, tak to byl Jonáš. A to byl Cavalier King Charles Španěl, kterýho nám srazilo auto. A toho jsme měli, jakoby, když jsem byla jako fakt malá. Já ani si nepamatuju, kolik mu bylo, jestli 2 nebo 4, když ho srazilo to auto. A po něm jsme si pořídili druhýho kavalíra a to byl Hepánek. Takže to byl jakoby druhej pes, co jsme měli. A zatímco jsme měli Hepánka, tak já jsem dostala Bárta k 18. narozeninám. Takže už jsem měla jakoby 3 takhle psy už jsem měla a teď mám Čendu a Čika, takže jako dohromady 5. Eva, tohle je super kanál, přeji ti miliony odběratelů. Děkuju. Děkuju. Fuj ty mandle. Kde vidím ty vaše komentáře? No, vidím je v tom vedle toho streamu, tam běžej. A já si to otvírám v novém jakoby okně. Že to vidím, tady mám to před sebou. No, teďko, na jakou nejbližší akci se chystáš? Teď těch akcích moc není, protože je zima, teď bude po akcích, teď jako se moc nikam nechystám. Ale chystám se někam. Chystám se na... bude vánoční bazár, psí život, tam ještě nevím, jestli se chystám. Ale v psím salonu Adilatre bude vánoční besídka. Tak tam se možná chystáme. Tam jsem přemýšlela, že bychom přišli. Přišlo mi to hrozně vtipný, protože jako malá holka jsem chodila na vánoční besídky a tohle je první psí besídka, co jsem kdy jako viděla. A bude tam jako psí cukroví a bude tam nějaká přednáška a všichni se tam psi porvou hromadně a pak si pro ně přijde čert. A ty zlobivý si odnese, ne, si dělám srandu. Jsem na to zvědavá prostě, jak bude probíhat taká psí besídka. A protože mám 3 psy, což by jako byl masakr, do toho ještě nevíme, jak bude skotina už po kastraci asi tou dobou. Takže jako asi vezmu jenom jednoho třeba Čika a Čenda bude hlídat doma skotinku.
Cukrmoučka, Cavalier King Charles Španěl, miluju to plemeno, já jsem skvělý. Měla bych jít spát, ale je to psí magazín. Ježíš Maria, Vánoce, co si přeješ k Vánocům? Já si přeju, aby se mě furt někdo neptal, co si přeju k Vánocům, minimálně ne po dobu listopadu. Ptejte se mě na to tak o druhý půlky prosince ideálně. To možná se jako naladím na tu vánoční vlnu. Ale jako nějak, já hrozně ty Vánoce nemám ráda. Protože mě to strašně stresuje, protože furt všichni kupují dárky, furt se mě někdo ptá, co chci, anebo se bych se já jako měla ptát, co chce on, a nebo bych to měla vymyslet. A já většinou jako to pak jako nakupuju tak jako hromadně. V jeden až dva dny vyrazím jakoby na nákupy, většinou tak den před Vánocema, někdy i ráno, co jsou Vánoce, protože tam nikdo není, všichni už čumějí na pohádky a spou se cukrovým a takový, takže jako nejlepší den, kdy nakupovat dárky je na Vánoce, mají všechno ve výprodejích, takže jako fakt doporučuji, vy, který jste flegmatici jako já, že to necháváte na poslední chvíli. Ale takže jako loni jsem dokonce měla vánoční dárku i už týden před Vánocema. Takže a pak jsem měla zase nervy v tom, co jsem ještě mohla koupit a takový. Takže Ježíš Maria, že už máte i dárky. Štefan, já už mám dárky nakoupené, mám i pro tebe. Vy blbnete prostě jako vůbec. Vůbec jako ne dárky vůbec ještě. Teď je podzim, padá listí, vůbec ještě, jako už by mohl padat sníh, aby třeba to trošku jsem se na to naladila, ale já jak jako nemám ty Vánoce ráda, maximálně jako kvůli komu bych, tak mám ráda, že koupím vždycky nějaký pamlsky psům a pak oni si to rozbalujou, ale vůbec nevím, co bych chtěla k Vánocům. Chtěla bych, aby nebyly množírny. Kájo, co mi koupíš k Vánocům? No Ježíšek, musíš napsat Ježíškovi, ne mě. Znám boloňskýho psíka. Vidí mě v oko. Mě zajímalo, kdybych na vás občas na tom streamu bafla, jako z ničeho nic, jestli byste se lekli. By to normálně, teď mě to napadlo, ne, že bych na vás jako mohla z ničeho nic vybafnout, tady zařvat do toho mikrofonu. Protože já třeba včera jsem koukala, ježi, tady co dělá? To jsou zas ty myši. Jestli se sem prokoušou někam. Co jsem to říká, s tím bafáním. Jo, že občas takhle jako si pouštím videa před spaním, ne? Včera zrovna Standa Show měl o cestování, byli na Filipínách, nebo takhle. A teď představa, že by tam najednou, nebo si představte, že bych třeba takhle najednou prostě vám tady něco povídala, o množírnách, něco v pohodě a najednou bych tady na vás zařvala. Podle mě by se vás tak půlka by se vás to lekla. Schválně mi napište, jestli byste se lekli, jestli na vás mám občas to vybafnout, jenom že vy to pak nepřiznáte. Já jsem se chtěla schválně zeptat mamky, jestli ví, co je čipování psů, a ona mi odpověděla něco v tom smyslu, že se do těla, že se psům do těla strčí čip. No tak ale ono to je takhle, že jo. U nás padá sníh, simple. Kde je u vás? U nás nepadá sníh, je nás tady 39. A mohla bych se podívat, třeba u nás taky padá sníh. Co? To tady jsou dneska samý divný zvuky. Štefan, já bych se asi po super budu bafat. Určitě to stojí za pokus, minimálně tak udržíš všechny v pohotovosti a aktivní.
Sisa, už bych neusnula. Jsi tady... Haló, haló! Uděláme zkoušku mikrofonu, jestli mě... Haló, haló! Pořádně uslyšíte, až tam... Čendo. Až tam na vás zařvu. Až budu mít pocit, že to... Jak venčíš, když seš nemocná? No, venčím stylem, že obejdu barák a jdu zase zpátky. Nevenčíme fakt jako na chvilku. Tam je buď nějaká vichřice. Se začínám bát. Co to tam je za zvuk? Já se tam snad půjdu podívat. Čendo, co se tam děje? Tam ne, venku. No, mám obličej, no. Mám obličej, jsem... Mám tam zbytek pici. Co jsi tam našel na tom obličeji? Čenda miluje se schovávat pod dekou. Úplně miluje, když může spát pod dekou. No, teď mi tam zalejzá dozadu a tam už je Čiko. Tak. To je asi slušná hlasitost. Já se lekla teď. Juhu. Někdy jsem slyšela, že k hubnutí ti pomáhá se koukat na horory. A co pomáhá k tloustnutím, to potřebuju já. Ty vole, já si musím stlumit zvuk, jestli pofneš. To mě začíná bavit, ne? Protože vy se teď budete bát, kdy pofnu. Já si jdu podívat z toho okna, protože tam se prostě něco děje. Tam normálně se něco děje venku a nevím co. Lekli jste se. Co, lekli jste se? A venku sněží, já mám hroznou radost, venku sněží. Dělejte, kdo jste se leknul. Ne, Čiko, ty tady na mě vrčí, Čiko, už pardon, trošku mi hrabe z toho citrónu. No dobře, přiznám se, stojím u tebe za oknem a vytvářím náhodně různé zvuky. To já jsem to byla jenom kamuflace, abych jako sešla podívat, že co tam je, abych mohla odejít a bafnout na vás. Renča, Kája, až přijde podle mě bafne, vy máte opožděnej ten čet. Ty vole, já moje uši. Mám infarkt. Pardon. Pardon. No jasně, že tady budou taky chytráci, kteří napíšou, že to čekali. Sabina, ještě, že sedím na záchodě. Já se lekla, ale už tě neslyším. Čendo, nech toho Čika. Přestaň ho nahánět. Martin, já se samozřejmě nelek. A Irča taky ne? Nebo Irča už spí? Čendo, a Čenda se leknul? Leknul se s Čendo? Každopádně venku sněží. Jak jsem se tam šla podívat, tak venku tady sněží. Akorát, že stejně ráno tam nebude. Hej, a teď to tady zaťukalo. Tak jak to tady občas ťukat? Tak jako já nevím, to už je fakt halus. Nejdřív mi tady hrabou myši v rohu, pak tady občas ťuká. A teď zrovna, když já si z vás dělám srandu, tak to tady zase začne ťukat. Teď jsem byla u okna a nesněží. Praha 5, 100 důlky, sněží. Jaký plemeno se ti líbí nejvíc? Brabantík. Asi jsem umřela. S kým bydlíš? S Čendou, s Čikem a se Skoty.
s rybičkama a dvouma pavoukama. A to je asi všechno. A jo, a s myšma. Je, já o něco přišla. No, Kláry, bylo baf. Já to nestihla stlumit zvuk, mám totiž zvuk naplno. Tady sněží. Tady zasně, když jsem teď koukala z okna a fakt tam trošičku sněží. A teďka já zase bav. Sněží. Já jsem se bála před chvilkou, tak třeba nesněží tam u tebe. No ono sněží, ale stejně je nad nulou, podle mě. Kde mám... Ježišmarja, zítra do práce. To mi ještě furt není dobře. Tady, 4 stupně. No, takže to stejně rozmrzá. Kaj, očekávám další bafnutí. Ne, to by bylo trapný. Dneska už bafat nebudu. Dneska si dám už jenom pizzu a půjdu spát. To neukážu, jak sněží. Ale mohla bych najít nějaký kamery, protože to stejně neuvidíte, že jo? Ale mohla bych najít nějaký kamery. Hej, počkej, já si jdu fakt podívat, jestli sněží nebo ne. Čendo, pojď tady, pojď tady, pojď tady, pojď tady. Pojď si tady sednu a hlídej, zůstaň a hlídej. No dobře, no, tak teď nesněží, ale před chvilkou jsem koukala a poletovalo tam. Fakt tam něco poletovalo, takže tam poletoval možná déšť, nebo nevím. Prostě tam něco lítalo vzduchem. Co vrčíš zas? No tak nevím, no, tak jsem měla halucinaci, že tam sněží. Prej vypínám zvuk, zase bav. Bude bav. Čendo, nech toho čikouše. Že mám nechat puštěný stream? Jakože prostě bych si... Nechala prostě puštěný stream. To ne. A fakt tady jsou zvuky. Ale tady tím větrem venku. Kája je na tom už tak špatně. Jdi si lehnout, ať si OK. Hele, já ležím, podívej. Takhle, když si to vezmeš, tak takhle já vlastně ležím. To je vlastně v pohodě. Proč mi to nikdy nenapadlo u toho streamu ležet? Proč já vždycky sedím a hrbím se? Takhle si vás dám ještě blíž. Jehu. Jak můžeš usnout s myšma? Hele, oni teprve dneska začali dělat kravál, takže uvidíme, uvidíme, jestli budou dělat bordel, tak vezmu nějaký nečeních, pojď sem. Nech ho bejt, on prostě po něm půjde, já to vidím, já to úplně vidím, čiko. Jestli budou dělat bordel, tak vezmu nějaký plamenomet a normálně ty myši z té díry vypálím. Jo, do nocu. Ani jsem si neuvědomila, že se moje kočka jmenuje stejně jako ty. Počkejte, já sem vezmu tu myš. Hej, to je v pohodě takhle, že mě to někdy... To je ten novej gauč totiž, tak já můžu tady takhle pohodlně ležet. To by bylo vtipný, ne? Kdybych... A to bych musela udělat nějaký... Když bych jako koukala takhle na to, protože já mám tamhle televizi, že bych jako tady takhle ležela a třeba bych si něco pustila v televizi a do toho bych si s váma povídala, až bych vlastně takhle dělala to streamy celý večer. Nebo do kuchyně, že bych si to dala. Bydlím v Praze.
tady, když v televizi budou hlásit, že 10letá Terka umřela, tak se nediv. To by bylo ve zprávách. YouTuberka Kája způsobila úmrtí pěti lidí, protože se lekli. Michal, běžná výbava domácnosti, plamenomet, také ho mám v šuplíku, rodi. Úplně běžná věc, ne? Plamenomet. To je normálně, to vezmeš lak na vlasy a sirky a znáš to, ne? To ale nezkoušejte to doma. Renča, já tak strašně s tebou chci jít venčit. Nechceš za mnou přijet, na e-mail ti napíšu adresu. Tak určitě, určitě, mám na to čas, hodně času, vlastně já mám spoustu času jezdit za váma všema. Vodňany, znám vodňanský kuře. Ne, to by telka dělala bordel. To, co jsem to chtěla říct s tím venčením? Jo, mě teď štve v té zimě, protože já končím v práci za tmy a vůbec teď to venčení je úplně pekelný. To jsi neměla říkat, já jsem nic neřekla. Čiko, normálně je teda čenda vrčí. Čeních. Nebudeš na něj vrčet. Viděli jste to? On normálně zavrčel na Čika. Tyhle dva, který se měli nejvíc rádi na celém světě, tak tady je jedna háravá fenka. A Čenda, který ani nemá koule, si tady bude prostě hlídat. Čendo. Hej, kdo si tady se mně dělá srandu s těma zvukama? Je to fakt divný. Ještě já, jak jsem nahluchlá, tak to hrozně blbě slyším. Co to je? No nic, já jako tady dneska večer si asi vezmu špunty do uší, protože jestli půjdu spát a tamhle tam bude ťukat, tady bude škrábat a od okna bude prostě taky tyhle divný zvuky, tak já se stěhuju. A nebo tady fakt nechám zaplej ten stream, abyste mě mohli hlídat. Teď třeba letí letadlo, to poznám. Všichni chtějí venčit. Jdou si pro tebe za to bafnutí. Ne. A on nemá koule. On bohužel nemá koule. Musí hlídat, jak kdyby ty koule měl. Ne, bando, bude muset končit. Já zase to... Já si říkala, že to nechám do 10. Možná uslyšíte skotinku odfukovat, protože usla. Že to bude do těch 10, ty 2 hodinky pokecu to stačit. Čendík, to je prdelka. No, to je prdelka zlobivá. Bojím se, že se mi porvou jednoho krásného dne kvůli. Prosím, nech zapnutý stream. A co z toho budete mít, když bude zapnutý stream? Jako, že bych vám to pustila na rybičky třeba. Jo, Čenda na mě, mám tady Čendův zadek. A tady je Čendová hlava. A tady si... Když nemůže Čenda, nemůže nikdo.
Je pravda, že když útulek je plný, můžou tam utratit i zdravé psy. Těžko říct, kam se ty psy ztrácejí neustále. Ani to, že je agresivní nebo nemocný, to ti veterinář napíše. No, bando, budu dneska fakt končit tady s mýma bubákama a s klukama. Kolik nás tady ještě se ze zvědavosti mrknu, kolik lidí to tady vydrželo. 35, už to uvadá. Už stejně uvadáte, odpadáte a usínáte. A já v téhle poloze bych jako taky mohla, abychom si mohli udělat jako srandu, že tady jako spím. Že bych zavřela oči a schválně si by sem chodili jako lidi a říkali, je, tady spí nějaká holka. Ne, to ne. To je trapný. Dobře, to nebyl dobrý nápad. Renča, bav! No jasně, to já to vypnu, jakože to vypnu. A pak na vás ještě bafnu. Jo, do noci já tě budu špehovat. Mizí, protože na mě Kája bafa. Tak já budu spát. A já se stejně musím ještě převlíct do pyžama, že? Protože vy stejně půl ještě venči, takže byste tady měli jakoby tak akorát, tak jakože byste se tady mohli povídat sami se sebou. Pak bych se šla vysprchovat, čistit zuby, a pak bych přišla v pyžámku, ještě chvilku budu koukat na telku. Takže byste jako tady na mě koukali, jak já tady. By vás bavilo tohle? Pudli, pudli, jaký mám názor na pudli. Brabantíci jsou hezčí. Čendo. On toho čika, tady pofňukává ten čiko, že nemůže za náma. Ne, ne, nekončí. Musím končit, bando. Sice se mi nechce, ale musím. Já už nemám ale o čem povídat, já už nemám téma. Došly témata, příště budem zase povídat, až to zase... Klidně spí, ale nekončí to. Hele, běžte si s těma kanálama somrovat někam jinam, já taky nechodím do jiných chatů. Hej, dejte mi odběr, to se prostě nedělá, to je trapný. Jo, to by byla zábava. Jo, to je slovo chlapa tohlensto. Hezky se vyspí, Kájo, nechej ti lépe, dobrou noc a příště ahoj. To je ono. No, já fakt musím končit, bando. Už jsem ti říká názor na boloňáčky. Hlavně se mě neptej, jestli se mě můžeš zeptat. Ne, bando. Fakt musím končit. Stream bude zase příště. Moc vám děkuju za shlídnutí toho telefonátu s tou pošahanou tyránkou zvířat. To jsem čuměla, to jste mě moc překvapili, že už to má přes 10 000 shlídnutí. Možná natočím tak zas něco takhle. Možná ještě někdy něco takhle jako natočím a možná ještě někdy hodím jakože nějaký takhle stream, protože co? Přesně moje řeč, reklama někde jinde. Vy už mi přejete dobrou noc, to jste hodní. Co jsem to chtěla říct, nevím, co jsem to chtěla říct, ale už prej jsem chtěla před 3/4 hodinou skončit. Takže já fakt skončím, ne, dělám si srandu, nechtěla jsem skončit před 3/4 hodinou, chtěla jsem skončit v 10 a je 10, takže nám to zase strašně rychle uteklo, ty 2 hodiny samozřejmě. A to mě na jednu stranu hrozně těší, protože to s váma super, děkuju vám moc za dotazy. Dám vám vědět, kdy bude příští stream, zase vám napíšu, že byste mohli napsat dotazy, co vás bude zajímat, já vám na to zase odpovím, protože ten chat úplně ne vždy stíhám všechno, jak bych chtěla stíhat.
Takže možná teda se ještě někdy v životě uvidíme nebo uslyšíme. Možná bude brzo dražba a e-shop a nový projekt a všechno bude. Já si o tom teď nechám zdát a jdu spát a nechávám zapnutý stream, protože chcete na mě koukat, jak spím, jo? Ne, dělám si srandu, já jsem vás ještě chtěla jednou bafnout, ale... No, úplně mě to napadlo, ne, že bych jako dělala, že spím. A že bych pak jako vylítla a bafla, ale to už by bylo trapný, takže já už to vypínám. Ale možná trošku byste se mohli bát, že na vás ještě bafnu, ne? Ne, nebudu už. Už opravdu jdeme končit. Takže se mějte krásně, zase brzo naviděnou, zase se někdy připojím a díky moc, že jste koukali. Tak ahoj, pa pa pa. Čiko. Báv! Že jsem musela jednou. Tak doufám, že jste se pořádně lekli. A já už to opravdu vypínám a užiju si ještě vaše leknutý komentáře. Čau a doufám, že už nebudu nemocná, protože mi z toho hrabe. Ahoj, pa, pa, pa. Opravdu se loučíme. Vyčendo. Čau.